Já Moxy. Tak já. Zdarec lidi, vole, vítáme vás, vole, u dalšího, vole, svého videa. Jo, dalšího unboxingu na mikro. Trust. No, reklama, žádná reklama, no, ne. No, reklama. Trust. No, reklama. Trust. No, reklama. Trust. Trust. A trust, trust, trust. A teď by to chtělo oni. Kurva, čím mi to otevřeme? Já vyjmu svoje svak ruci. A moje jsou tady taky. Aha. Aha, počkej, vole. Ty, vole. Ty jsi to jiná, vole. Je, vole, si tady otevřu. Jen co, když mi to zničíš? Neboj se, já jsem to zkušený. Tak. A tento mikrofon si koupil i zde přítomnej neon, což jsem já. Jo, a Guncoš jako já ho mám taky. Tak. Hehehe, dáš potom, jo? Tak, go simulátor. No, reklama, no. No homo. Ano, a tady máme zajímavé příručky na tu seru. A tady máme další příručku. Počkejte. Počkejte, co tam bude zajímavé? Počkej, tohle ne, vole, tohle ne. Počkej, dej to pod to. Windows XP! Oho! Já připojit, jo? To si musím jako vzít. To si musíme přečíst, protože nebychom vůbec netušili, jak to připojit. A, Windows 7. Aha. Co je ty černosti? To jsem nevěděl. Tak. To byly zbyteční keci. Asi tak. A teď tady máme kabel. Jsem si koupil kabel. Bude to připojený teda na... Žaneto! Jack! Žaneto, zapojí tam ten kabel. A ano, máme tady... Je, jak je to? Ten červenec. Co to je kabel? Jako musím to vyhnout z prdele. Ježiši. Ne, tak řekli, to je samozřejmě světílko. Ty vole, já jsem se řízl. To světílko od kamerky, že ano? Jasně, bude to... Kamerka zaostřila, svaga světílko. Bude to jack, který je možná zlatý a možná taky ne. To je fake zlato. Fake zlato, ano. A nyní už k samotnému unboxingu. Jmenuji se Láďa Hruška, vaření, to je pro mě vážně fuška, ano. Tak, k samotnému unboxingu. Jo, teď už bez kraj, opravdu, možná. Možná. Serious. Součástí tohoto balení, jak jste si mohli všimnout, tento super svaga návod, který je k ničemu. Stativek, malinký stativek. A moje nohy. Který je... Svag noha. Který je nastavitelný díky tady tomuhle svag šroubku. Ty určitě to zaostří. Uhni s noho, ať je tam víc světla. Jo, ráda. A má to tři svag nožky. Který jsou takhle nastavitelný díky tady tyhle blbosti. Což je dobrý, z toho můžete třeba někam použít na stůl, že jo, nebo takhle. A pak jenom vemete mikrofon a uděláte. Fik! Fik? A je tam. Jo. Objednali jsme dva tyto mikrofony. Ježíš, věci. A jeden já už mám doma, už jsem toho testoval a můžu říct, že je to superový mikrofon. Jako víte v nějakém videu prostě, jak to zní, no. No, jo, jasný. A to je svaga čudlik na zapínání. A zase to červený světýlko, jak v bordelu. No, počkej, já tě na to posvítím. Tma. Tma. Světlo. Tma. Světlo. Tma. Světlo. Disco. Tak, dobře, ale teď už po. Teď už vážně. A přejdeme k testování ano, v Audacity. Jo. To už zatím zdá jako jo. Zatím jako čuš. Počkej, uděláme takový ten joke. Surprise motherfucker, vítáme vás u testování tohle superovýho skvělýho super mega ultra mikrofonu a teď vám něco k tomu řekne konci, protože já meru furt. Kurva, je to zaplý, když je to vyplý. Hahahaha.
Ten vykrátě normálně vyšlej. Surprise motherfucker, vítáme vás u testování tohohle skvělého superovýho megačuprovýho mikrofonu. Jo jo. A mohli jste slyšet před chvílí ten super záznam, jak jsme si nahrávali zvuk toho starého mikrofonu nebo zabudovaného nebo čeho. Protože Neonek blbeček vypnul mikrofon, tak jsme si mysleli, že to je správné, a on nebyl. Jo, jo, asi tak, protože to byl ten nějaký mikra, který má asi kompl v sobě a on strašně hučí, že se si jak kráva v tom komplu. A ještě kuncoš, to nějak hučí ty vole, to jako, co s tím je? A já, ne, v klidu, to je normální, nebo jako, pohoda, jo, neboj. No, takže teď k tomu testování, takže doteď jste slyšeli vlastně kvalitu toho zvuku, že jako je docela dobrá. Teď když jsem třeba u něj blízko, tak je to kurva hrozný. A teď zase, když jsem daleko, nevím, třeba já třeba v těch videích nebudu asi úplně jako řvát, bych řval. Takže vítám vás odspa. A teďka ty vejšky lítají úplně je vysoko. Jak? A spíš budu říkat. Tu čau, zdraví z kunco, šás vítám vás let's play, tak jest, tak je kraveně. Na vol sraču, jo, let's play. Ne, dělám si prdě, to dělám, jenom blbý joke. Takže prostě je test. Test se blíží ke konci. No a děkujeme vám za zhlédnutí tohoto videa, doufám, že jste si ho užili. A uvidíme se zase u dalšího videa. Jo. S Kuncíkem uděláme nějaký vlogo super video. Jo jo. No a mějte se pěkně. Nezapomeňte dát like, odběr či koment. Uvidíte to na obou channelech. Jo, uvidíte to na obou channelech a uvidíme se u dalšího videa. Kurva. Takže zatím zarec. Čus. Thank you.